aleluja, aby si mohl žít ten život, který Bůh pro tebe připravil. Efeským 2. kapitola 4. a 5. verš. Takže Efeským 2. kapitola 4. a 5. verš. Takže Efeským 2. kapitola 4. a 5. verš nám říká. Ale Bůh bohatý v milosrdenství, z velké lásky jsi nás zamiloval, probudil nás k životu spolu s Kristem, když jsme byli mrtví pro své hříchy. Milosti jste spasení. To znamená, my jsme byli mrtví. Ty i já jsme byli mrtví kvůli hříchu, ale Bůh nás křísil. Haleluja. A spolu s ním nás uvedl na nebeský trůn Kristu Ježíši. Takže milost je spasení, je dar. Je to milost Boží. My si ho nemůžeme zasloužit, že někdy lidé říkají, já budu dělat dobré skutky a budu mít věčný život. Takhle to nefunguje. Věčný život nemůžeš mít, pokud si nepřijal Ježíše Krista do svého života a neučinil si ho svým pánem a spasitelem. Haleluja. Takže kdysi jsme byli mrtví kvůli hříchu, protože Adam s Evou zřešili v zahradě Eden, ale vlastně tím, že Ježíš Kristus se obětoval za tyto hříchy, přišel život do tvého života. Přišel nový život a tento nový život